jste dokoukali druhý díl video do konce, tak vás moc chválím. Takže vy si pamatujete, že tady mám další schody. Já už jsem si myslel, že tady stojí zombík. No, budem těžit. No vlastně nebudem těžit. Když na v minulém videu krumpáč. To si ho jasně, že musíme vyrobit. Jenže já nemůžu skákat. Tak. Radši 2 si udělám. Tak jdeme těžit. Ty boku. Je, tak. Jestli vás tyhle videa baví, tak mi dejte na tohle video like a ještě jsem vám zapomněla říct, že tohle je 3. díl. Já jsem Bobek. Tak. A tak. Jo. Už tady je to má, já se bojím. To je velice dobrý. Máte taky rádi, když jste dobrý? Já se musím napápat. Tak už se mi našpapná. No doufám, že vám to nevědělo. Tak tady dáme svíčku. Na pochodeň teda. Ha. No, a teďka. A jestli chcete i 4. díl, tak mi dejte aspoň tak 10 lajků, ať vím, že chcete 4. díl. Už jsem unavená. Doufám, že není ráno, abych se mohla vyspinkat. Můžu se vyspinkat. Já můžu. Děkuji. Dobrou noc. Dobré ráno. Už je ráno. Jestli vidím jednoho jediného skvělíka, tak se pokadím. Strachem. Dobrý, není. Tady nikdy. Jsem chytrá. Tak. Musíme to přece tady udělat trošku hezký, a aby tady večer hezky svítilo. Řad to tady hezky svítí. Co to udělal? To je postižená. Až to budu mít docela jako hluboký, tak se vám těžíme si. Těžíme. Tak. Seberem to. Teďka tak. Tak to jste jako pokadili Minecrafte.
Teďka budu muset být těch 50 000 schodů. Protože jsem to udělala. Kvůli mému bohu. 10 000. Ještě tak krásný. To je teda hnusný zombie. Asi tam má dalšího zombíka. Ani, že si mě nevšiml. Bobek. Je to Bobek! No, já nevím. Kdyby se ze mnou nedostal, tak jim to tady udělám jako. A další bloky. Jsem to tam ale natěžila. Trvadí, oni jsou hloupí. Nebo doufám, že jsou hloupí. Je tam mám ty schůdky. Teďka, kdybych šla na zem, tak se bouchnu. A teďka jsem taky bouchla. Sama sebe. Se nedostanu nahoru, ale... Já se rozpláču. Já jsem chytrá. A vy ne. No, vy jo. Jenom sranda byla. Dámy a pánové. Skoč už. Já nebudu zaskočit. Lechenko tam. Já se tam ale i tak nedostanu. Aha, jo. Krabička zelená. Co to mám? To nevadí. Krabička. Je, ty jsi... Spadla. Šmudla. Ne. Dělám si srandu. Slepička. Já jsem prostě stromoletec. Ne stromoletec, tak to se mi fakt líbí. Ale nemůžu teď žít. Je čuně. To musí. Jdeme na to. Prasátko, škvrnátko. Trochu taky mi někdy přijde. Nebudu se to dělat. Jestli ztratila svůj dům. Jestli budu muset postavit novej. Možná jdu tudy správně. Ale tudy nechci semka. Tak. Au. Já jsem fakt ztratila svůj dům, lidi. Počkejte. Trochu si to zvýším. Počkejte. Takže teďka už nemáme survival. Je možná tady? Ne. Hledám svůj barák, můžete mi poradit? Tady. Ne, lidi, já fakt nevím.
Fakt nevím. Ale možná vím, že to je na nějaký moře. Protože jsem byla hodně vysoko. Já fakt nevím. Musíme se podívat pak na další díl. Kde to bylo? Jsem se fakt ztratila. Kdy poradíte mi? Tady to je asi nejvyšší. Takže asi tady někde budu mít baráček. Ale nejsem si jistá. Lidi, pomůžete mi? Já fakt nevím. Lidi, já fakt nevím. Tady? Jo! Vy jste určitě dali odběr, lidi. Určitě. Nepřísahám, ale slibuji, že jste určitě dali odběr, takže i tak nedejte. Já jsem ráda nějaký spinkat. To právě se tmělo a já vidím dveře. Spinka. Dobrou noc. Takže doufám, že se vám video líbilo. Ahoj.